Jako první box listopadového Goodbreaku jsme se rozhodli otevřít 2016-17 a Apartheid série 1. 24 balíčků po 8 kartách, jeden z mála produktů, který je nezměněný. Balení. Co tam teda obylo, tak jsou jersey karty. Ty už tam není jedna na box, nebo respektive není tam jedna na box, ale je jedna na zhruba box a půl. Tady máme poutávku na nový Black Diamondy. Takže 24 balíčků po 8 kartách. 6 Young Guns, jak bývá zvykem. Moc hezký řadový karty, což je takový standard u série 1. A tenhle rok se jim opravdu hodně povedl. Tak jdem, takže Matsukaro, Patrick Berglund, Robin Lehner. Hodně kloužou ty karty, Marian Hossa. První Young Guns máme, těch tam bude 6 a je to Nikita Triamkin. A přiznám se teda úplně na rovinu, že tohohle kluka, i když ty nováčky sleduju, tak teď fakt nevím, kam zařadit. My jsme otvírali několik těch boxů a tohohle jsme tam neměli. Takže Nikita Triamkin, Rio Daniel Nurse a ještě Viktor Hedman a Jerome Iginla. Takže to je první balíček. Zajímavost je docela, že my jsme neměli asi z 5 boxů ani jednu exkluziv paralelku. Tak Damon Severson, Cam Atkinson, Andrej Nestrašil, první česká karta, Nino Niederreiter a už máme druhou Young Guns a tentokrát je to Olivier Bjerkstrand, Columbus Blue Jackets. Tady je Alexander Edler, Mark Stahl, Jason Spezza. Taky jdou hezky od sebe, protože hodně kloužou, takže tenhle boxík zrovna asi nebude úplně dlouho trvat. Brent Seabrook, Alex Ovečkin, počkejte, Alex Galchenyuk, já jsem chtěl číst Ovečkin, vidím Montreal. Mark Streit, Sam Reinhardt, máme i třetím balíčku Young Guns, Nick Doubt, LA Kings, myslím, že asi jeden z těch ne tak zajímavých ruky, TJ Brody, tohle je Brandon Dubinsky, Erik Haula, Brandon Seabrooka už jsme říkali. Tak páně, máme ještě čtvrtý ze zhora, takže tam bude taky Young Guns, ale my jsme to myslím takhle neměli. Tak Jalward, to je Ekman Larsson, to je checklist s Davidem Krejčím, tohle je Bo Horvat, a teď máme Canvas, tady není teda Young Guns, tak aspoň je tak. Je to není vždycky nevčetlý valícík a tady je Canvas Ducky Hamilton, Calgary Flames. Tohle to je Peter Howland, Brooks Orpik, Vladimír Tarasenko. A první rada boxu je pryč. Andrew Coriano, tohle je Jess George, Dustin Byflan, Nick Palmieri. Máme tady první insertík Upper Deck Portraits. Joe Thornton konkrétně, San Jose Sharks. Tady ještě takový docela oholený, Joe Thornton. Musí být docela stará fotka. Jeff Carter, Mecca Maleri. Tohle to je David Savard. Koliano už jsme říkali. Tak první z těch valících na nás vykoukli tři Young Guns. Docela zajímavý. Oscar Clegbaum, Kyle Turris, Bruno Turiat. Jason Bowmanville a druhá Upper Deck Portraits a to je Alex Pietrangelo, výborný back ze St. Louis. Mně se tyhle portraits teda moc líbí. Tohle je David Pastrňa, to je výborná řadovka, Markus Kurgl, Andrej Markov. Když by to Pastrňákovi střílel tak, jak mu to střílí do teď celou sezónu. Jonathan Quick, Wayne Simmons, Sam Bennett. Tady máme Shining Stars Jonathan Huberdo. Ty levý křídla jsou tam, myslím, vkládaný v trošku horším poměru. No, tady to teď nechci hledat, teď to nezdržuju. Každopádně moc pěkný insertík Shining Stars pro Floridu, Florida Panthers. Tady je Andrew Hammond, Vennenberg, Alexander Couture, Marchand.
tady je John Tavares, John Klingberg, Anton Strahlman, Sean Couturier a Noah Hennifin na Canvas, ne Young Guns, ale jenom Canvas. Drew Stafford, Rick Nash, pošťastný. Třetina boků za námi. Tak, Kelvin DeHaan, tohle je Craig Smith, tohle je Foligno, a tady máme první insertí Goalie Nightmare, Dylan Larkin, Detroit Red Wings. Takový jako hezký insertí, takový obyčejnej, na docela obyčejném papíře. Michael Del Zotto, Zach Bogosian, Leon Draisaitl, to hodně špatně se čtou ty jména tady v tom světle, Claude Giroux. Tak, Phil Kessel, Kari Lehtonen, Daniel Sedin, druhá Shining Stars, opět Letwing, Brandon Saad z Columbusu Blue Jackets, Cam Ward, Ryan Sutter, Cam Fowler, Matt Molson. Kdybych řekl nějaký to jméno špatně, tak se předem umlouvám, protože se to špatně čte, takže někdy koukám i na tu fotku. Tak, Brent Seabrook, Pekka Rinne, Tyler Bouzek, no a tady máme Shining Star Blue, ta není na box garantovaná, takže to je určitě výborná trefa. Tady i s velmi slušným jménem, aktuálně Evgeny Kuznicovem, mladá nadějná hvězda z Washingtonu, a tam je ten poměr vkládání tak jedna na dva, tři boxy, jestli se nepletu, něco takového tam bude. Ryan O'Reilly, Patrick Kane, Nick Leddy, to byl hodně zajímavý balíček. Tak tady na tom produktu je skvělý, jak už jsem říkal, že se vůbec nemění, že prostě, nebo minimálně se mění. Boone Jenner, Devan Dubnyk, David Krejčí, tady je druhý insertík, Super Colossal, tady je Ben Simmons z Philadelphia. Je to obdoba toho prvního, toho Goalie Nightmare, to takový prostě trošičku obyčejnější insertík. David Krejčí na checklistu, tady je Brandon Sutter, Kyle Clifford, Tyler Hagelin, tohle už jsme viděli. Hop. Tak, Artem Janisimo, Elias Lindholm, Tomáš Tatar. Tady máme krásnou kanvasku, ale to je opravdu nádhera. Roberto Longo. Tak to je parádička, krásný záběr. Ondra Pavelec, bohužel dneska člen Manitoby v AHL. Andy Green, Sidney Crosby, Dylan Larkin. No tak tohle byl hodně nabitý balíček. Tak, tady máme Michala Frolíka, Filip Forsberg, Henrik Zetterberg, další kanvas, opět velmi zajímavá, Artemi Panarin. U těch kanvaskách jsou skvělý záběry. Tohle to je Cam Talbot, Mikko Koivu, Jaro Halák, moc pěkná fotka. James Neal. Tak ještě nám tam něco zbývá. Eric Johnson, Ondra Palát, Aleš Hemský, Karl Alsner a tady máme Toma Kinhakla pro Pittsburgh Penguins. Řekl bych, že jedna z těch slušnějších Young Guns, takže určitě výborná trefa pro Pittsburgh. Syn Erika Kinhaka, starší generaci to asi řekne dost. Scott Hartnell, Mikael Backlund, Adam Henrik. Tak to byla velmi slušná Young Guns. A samozřejmě v těchto boxech nejsou jenom Young Guns, jsou tam i jiný case hity, tak třeba se za nás ještě něco usmíje. Chris Kreider, tohle je velmi zajímavá karta, Jamieho Bena. Je na ní zajímavý, že on na tom chráníči má logo Dallasu. Takže asi tady úplně nevidíte. Možná jo. Alec Martinez, tady máme parádní trefu pro New Jersey. A to máme velkou radost, protože tohle je UD Portraits Gold, limitace 46/99. Tak to je super trefa, to gratulujeme do New Jersey. To je pecka. To je hodně dobrý. Tu jsme taky, myslím, nevyndali ani jednu z těch našich boxů. Ben Bishop, Shane Gostisbehere,
Burmistro a Kalian Krok. Tak to byl další parádní balíček. Pavel Zacha určitě potěží. Jeden z těch nejnadějnějších českých hráčů. Martin Hanzal, Trevor Daly, Max Pečoretti. Oh, a máme tady přeci jenom, i když to jméno není úplně bůhví jaký, nebo on teda je výborný, je to výborný hráč, ale v tom checklistu jsou určitě lepší jména. Tak tady vytahujeme Case Hit. A je to Blake Wheeler, Clear Cut Superstar. Myslím, že těmhle kartám uškodilo jenom to, že Aperdeck přestal limitovat do stovky, jako vždycky v minulosti, ale jinak je to teda nádherná práce, je to nádherně udělaná karta. A ten, kdo má vidy, pak myslím, že teď je hodně nadšený, protože tohle je opravdu výborná trefa. Jestli se nepletu, je to přesně 1:288 balíčků, to znamená opravdu pravý case hit. Tak to je super, to máme velkou radost. A ještě na vrch tam máme Super Colossal Brandona Boliga. Tohle je Andrej Sekera, Ryan Getzlaff a no tak. Série jednička nesklamala. Ostatně jako málo kdy, to je jeden z těch mála boxíků, který vám vždycky, myslím, že radost přinese málo, který box je vysloveně slabý. Kevin Bieksa, Brandon Gallagher, Aaron Ekblad, Niklas Hjalmarsson, Jacob, nevím, jestli se to bude číst Čičran, nebo asi Čičran. Z Phoenix Coyotes, já myslím, že ve Phoenixu je asi úplně jedno, kdo by tam byl, Derek Dorsett, Artemi Panarin, Jeff Skinner, myslím to tak, že i kdyby tam byl nějaký opravdu výborný hráč, tak ta karta tím týmem nebude mít úplně extra výhodu. Daniel Girardi, Jimmy Weiss, Leo Komarov. A ještě jednu UD portrait, tentokrát Sonnyho Milána, tuším z Kolumbusu. Jo, z Kolumbusu. Tu si dáme sem. Jay Gardiner, John Gibson, Alexander Stan, Tyler Myers. No, a my tady máme poslední pět balíčků. Jake Allen, Martin Jones, dva golmani za sebou. Tohle to je Dwight King. Chris Letang, Goalie Nightmare, Vladimír Tarasenko, St. Louis Blues, Mike Green, tohle je Buchemin, Callahan. No a my načítáme poslední řadu těch balíčků. Takže Tyler Johnson, Gabriel Landeskog, Mark Scheifele, poměrně překvapivě, hodně vysoko v kanadském bodování. UD Portraits normální hráči Morgan Riley, Jake Muzzin, Matt Murray, tohle je Saša Ovečkin, Tyler Toffoli. Poslední tři balíčky, ještě jestli se nepletu, jestli dobře počítám, jedna jiná, co je tam schovaná. Pak mohl by tam být ten Austin Matthews, co? Burakovsky, Fabry, McDonagh. Dishane, a není to, je to Josh Morrissey z Winnipeg Jets. Winnipeg velmi silný po prvním boxu. Joe Pavelsky, Derek Stepan, Matt Belesky, Andrej Burakovsky. Ryan Spooner, Roberto Longo, výborně. Tohle je Dougie Hamilton, Goalie Nightmare Kyle Palmieri, New Jersey Devils. Tam mají být dvě, myslím, máme tři. Nathan Beaulieu, Alexander Barkov na pěkném záběru, Sederberg, Mike Smith. A úplně poslední balíček, trošku mi to spadlo, ale karty přežily. Úplně poslední balíček. A tak uvidíme, co nám přinese. Tak Ryan Miller, Tanner Pearson, Connor McDavid, myslím, že ten potěší i na řadovce. No a ještě se tam schoval přeci jenom Joe Thornton, Shining Star, Center. Takže výborně. Dala Seekin, Matt Niskanen, Jure Lehtera, Paul Martin. Tak to byl hodně nabitý boxík, ale protože to video je teď hodně dlouhý, tak my už to nebudeme rekapitulovat a uděláme to v té závěrečné rekapitulaci. Pojďme na další boxíky.